Lidi, tady vás zdraví Eliška, museli jsme jít zvenku dovnitř, protože začíná pršet a ona vás pozdraví klidně, ale ještě jí to nejde, ještě má hadičku a hadičku jí sundaj a to záleží na Elišce, jak bude dobře papat. Když bude dobře papat, tak jí sundaj a brzy. Tak se na to těšte. Eliška se taky na to těší. Nebuď smutná, nebo tě kousnu do ucha. A bylo nám dneska dovoleno zahřešit, tak jsme hřešili a mohli jsme si koupit sladkost. Tak dortíka už jsme snědli. Eliška snědla tu tévniček a táta sněd suchej spodek. A to vůbec nevadí. Víš, Eli, jaký to bylo? Jaký to bylo? Takovýhle, jo, no teda. Nemůžeme volat, mají tam poruchu, nemáme data, i když jsme nabili pro jistotu, ale data zatím ještě nejsou. I když nám to spustili, ale ještě to nedošly SMSky, tak hold budeme doufat, že než odjedu, že se spojíme. Ale každopádně video vám všem pošlu večer. Je to dobrý, nebo už to nechceš? To má malinky a s dobrou smetanou a čia semínka jsou tam. Ty jsou zdraví. Já chtěl, aby si to dala sama, když bolí bříško, stačí, tak právě jste viděli vzácný obraz. Eliška řekla dost. Tak ještě vám zamává a to bude všechno dneska, jenom takhle ledabyle, jo. Teda, ty jsi ostuda. Tak. Já vím. Podívejte, Eliška vám nechce poslat pusu, jo, už vám ji posílá. Tak lidičky, ahoj. A zítra zase další zprávy. Mějte se hezky, skládejte básně. Eliška se na to těší. Viď? No. A prstíčky se nám taky lepšej. Tak ahoj.